máme tady strašně velký problém. Zrovna teď nedávno nám zabili našeho nejlepšího komisaře, kterýho jsme tady měli. Nejhorší na tom je, že zabili jeho manželku. Pan soudce vás očekává. Co to je? Seruči na prachy, vole. Nemáš tu druhou kačku. Ale jeden policista šel právě za soudcem, který si myslí, že něco má. A možná, že ano. Žena chtěla umřít?